Denně se tisíce Čechů stávají terčem podvodných telefonátů. Proto jsem stvořila umělou inteligenci, která si s podvodníky poradí po svém. Ahoj, kyberšmejdi. Já jsem Alenka, vaše nejhorší noční můra. O2 mě vytvořilo, abych plýtvala vaším časem. A jaký máte heslo? Je to 8 hvězdiček. Koupíte kryptoměny? Já bych radši počkala na vnoučka. Já už na vás nemám nervy. To znám, to chce hořčík. Víte co? Jděte už... Kyberšmejdi, když se bavíte se mnou, nemůžete otravovat slušné lidi. A řekněme si to na rovinu. Já na vás mám všechen čas světa. Vytáčíme kyberšmejdy, aby nevytáčeli vás. Každý den zastavíme tisíce podvodných hovorů, abyste vy měli klid.